Ahoj, já jsem Stella a vítám vás u dnešního videa. No a dneska se pustíme do vámi vyžádaného videa o kasítě, tedy Casa de Madrigal, což je dům kouzelných madrigalů z filmu Encanto od Disney, který jsme tu u mě na kanále v poslední dobou hodně probírali. Tvořili jsme spolu postavy Isabel a Mirabel, na obě vám dám odkaz do popisku, no a dneska jim konečně postavíme dům, který jim náleží. Tedy abych byla přesná, nebudeme úplně stavět, budeme používat už postavený dům a jenom si ho projdeme. No ale jako v první řadě bych chtěla najít rodinu Madrigal a ta teda bydlí ve Willow Creeku. Tak koukneme tam, jestli pro ně nenajdeme nějaký pozemek, kam by se nám vešli. Ano, Madrigalové teda bydlí tady. No a mohli bychom se podívat, kam jsme je nastěhovali teď. To by mě zajímalo, jak vypadá jejich bydlení, do kterého se mi tak nějak vytvořila a moc se mu nevěnovala pozornost. Tak, tady vidíte, že Madrigalové momentálně mají takový obyčejný domeček, ale vlastně není vůbec škaredý. Je trochu i v takovým tom historickém stylu. Na dvoře mají grilování, mají tu dokonce patro. Ta růžová ložnice je skoro jak pro Isabelu, no ale my pro ně máme něco lepšího, takže jdem na to kouknout. Tady už můžete vidět, že se budeme stěhovat, protože náš pozemek má 40x30, což tenhle ten nemá, sem se nám nevleze. Jinak domeček jsem stáhla na The Sims Resource, zase vám dám odkaz do popisku, ať si ho můžete užít taky a nezahrnuje žádný vlastní obsah, takže si ho můžete prostě stáhnout, hrát a je to. Jsou tam teda použité dodatky, ale vlastní obsah žádný a to byl i důvod, proč jsem vybrala tenhle, protože na internetu jich je krapánek víc. No a když jsme teda zjistili, že tady bydlet nemůžeme, tak jdeme hledat náš pozemek 40x30. Přičem si uvědomuji, že to je docela velký pozemek, takže použijem tenhle zadní. Tohle je stejně náš challenge town, takže proč ne? Vyhodíme tady tuhle rodinu, no a pustíme se do stavění. Zapneme si světlo a pojďme to tu srovnat se zemí. No a jdeme to dát na pozemek. Samozřejmě s vybavením. Uvidíme, jak dlouho se Casa de Madrigal bude načítat, protože víme, že s bradavicema to byl docela záhul. Mimochodem, kdybyste chtěli na prohlídku bradavic v simíkách, které jsou úplně neskutečný, tak ty vám dám taky dolů do popisku. A doufám, že nezapomenu na to, co všechno vám chci dát do popisku, abyste mě pak neproklínali. Kdyby náhodou, připomeňte se mi v komentářích, já je pravidelně čtu. No ale teď už do našeho domečku, který je úplně neskutečný. No ale nemůžeme začít procházet tenhle baráček bez té správné rodiny. Tak holky, tu jsou obě v pozoru, ale než je začnu stěhovat, asi to bude chtít přidat trochu peněz. A já musím vám odhad kolik, takže se tady asi trošičku malinko rozšoupnu, ale hádám, že dům Madrigalu není úplně levný, právě jsme dosáhli nějakého cíle, co já vím. A milion simileonů. No a vezmu třeba Isabel a zkusím rodinu přestěhovat. Ona si teda chce hrát šachy, ale to ti neprojde, Isabel. Vidět Isabel s mobilním telefonem je velmi zvláštní. Tenhle domeček jen za 370 tisíc simoleonů, tak to jsem to vážně přehnala s těmi penězi. Nevadí, jedeme tam, prodáme nábytek a necháme si nový. Hurá na to, já se nemůžu dočkat. No a do domečku jsme přijeli takhle uprostřed noci a rána, tak já nám chvíli trošku popoženu čas, ať si ho můžeme prohlídnout hezky za světla. Holky se nám tu zatím usadili na gauči. No a vidíme, že Madrigalové mají dokonce mini televizi, ale všechno po pořadě, jen co nám vyjde to sluníčko. Ale ne, než jsem začala hrát, Mirabel nám začala hořet, pane bože. To ne. Honem, uhas se, Mirabel. Tohle se v Encantu určitě nedělo, proč se tohle děje mně? Ne, hasiči sem nepatří, to je všechno špatně. No výborně, teď bude mít špinavou ohořelou Mirabel. A ty běž prosím tě domů. Všechno špatně, Isabelo, vypni ten oheň. Ale zdá se, že už nám venku vylezlo trochu světlo, dokonce nám tu běží nějaký návštěvník, takže je nejvyšší čas pozastavit hru a projít si to tu, než se nám stanou nějaké další patálie. Protože takhle jsem si tuhle hru nepředstavovala, všechno mělo probíhat v klidu, k
krásně, na čančaně, ne požár na úvod, to jsem nechtěla. Nicméně tohle je kasita zvenku. Myslím si, že i ty sousedi jsou celkem fajn a tady ta pláž, že jsem vlastně vybrala docela pěkný umístění, tak z toho mám radost. Jinak máme takhle honosnou příjezdovou cestu, tady se nám zbíhají sousedé, což se v Encantu taky dělo, ale teda vypadali líp. Na zvenku můžeme před domem vidět takhle posezení. Možná se sem pokusím dát prostřihy z filmu na ty konkrétní prostory. Tady jsou takové úžasné stromové houpačky. Wow, tady jak je to udělané, prostě s tímhle nevím, jak to pojmenovat, tak to vypadá úplně skvěle. Tady vidíme nějaká nazdobená okna. Tak tady máme takhle palmy a světýlka. Vzadu dále prostor pro rodinnou večeři, nějaké jezírko, lehátka. Tady další okna a dokonce nějaký zadní vchod, vstup. A jsme zpátky na úvodu. Tím pádem se pustíme asi do prvního patra. A já možná zneužiju Izabelu, která s námi tenhle dům bude procházet. No, Izabela nám tu stojí před prvními dveřmi, takže já si přepnu na její pohled, no a my jdeme na to. Tady jsme se dostali do domu, kde je nějaké posezení u vody. A pokračujeme teda dál, kolem takových krásných barevných šachů, do úvodní haly. Tady jsem Izabelu malinko zastavila, ať si to můžeme prohlédnout. Tady teda vidíme asi vstupní dveře. Nějaké posezení s malováním. No a hlavní kouzelné schody, které vedou k dveřím jednotlivých členů rodiny. Já tady nechám Izabelu teda trošku se procházet. Tady jsme u těch šachů, kde už jsme jednou byli. Tady vidíme nějaké hodiny. Tady máme takhle úplně krásnou fontánu, další schody. Vzadu jsem tam dokonce viděla, tuším, i koupelnu. Další schodiště. Ta další krb. Proč jsem řekla schodiště? Stůj, Izabelo! Tady vidíme krásnou kuchyň, opět nazdobenou květinami. Za to určitě Izabela bude zodpovědná. A mě vždycky překvapuje, že tyhle ty věci jsou jako v originál simíkách, protože bych je tam nečekala. No a teď přemýšlím, jestli tu hostinu, kde se k ním přidal Izabelin nastávající, měli takhle vevnitř nebo venku. No a samozřejmě, co jsem tu zahlídla, ano, tady v tom rožku. Je taky koupelna a toaleta, protože je vám asi jasný, že to ve filmu zobrazený nebylo, ale tady to je. Takže já Izabelu otočím zpátky dovnitř, ona vůbec nechodí tam, kam bych chtěla. Obdivuju všechny, co se tímhle nástrojem umí pohybovat nějak logicky. No a koukneme se takhle dovnitř na ty toalety, protože někdo to řešil na internetu, jestli jako postavy v Encanto ve svých ložnicích měly i vlastní záchody. Co se ti nezdá, holka? Pokračuj. Tady si prohlídneme ještě pár detailů a navštívíme teda koupelnu. Teda, jak vidíme, úplně boží. Jo, Izabela je spokojená, že je tu krásně uklizeno, tady vidíme v zrcadle. No a ta vana a prostě tohle všechno. Je to úplně skvělý, já nemůžu odolat a nechápu, že někdo tohle dokázal vytvořit. Tady vidíme nějakou mozaiku na zdi, se mi tu nahoře promítlo to prasátko. No a to jsme teprve u spodního patra, takže já nás asi rychle vyženu nahoru, protože je mi jasný, že vás všechny zajímají ty pokojíčky jednotlivých postav a takhle by nám to trvalo hodně dlouho. Já jsem ji rovnou vyslala do patra a uvidím, po kterých schodech se vydá. Doufám, že tudy. Ano, volí si hlavní schodiště, mě nešlo ji na něj postavit, nevím proč. No a vcházíme do patra, kde je spousta dveří a já popravdě vůbec netuším, jak poznáme, které komu patří. Když mě se tu teď oddělali zdi, když jsem si přepla pohled, já je možná ještě na chvíli zapnu. A pak si prohlídneme teda ty jednotlivé pokojíčky. Tady nějaký velký obraz. Myslela jsem skoro, že to jsou skryté dveře. No já nám teda vypnu zdi a uvidíme, co za pokojíky tu máme. Tak jenom takhle decentně. Tady je nějaký velký růžový, tak ten je úplně jasný, že bude Izabely. Wow. On vede dokonce po schodech nahoru.
Takže tady má Izabela svůj balkónek a svoji minikoupelnu, ne, nějaké květinářství. To je hodně povedený. A jak můžeme vidět, Izabela teda koupelnu v ložnici nemá. Za to tady vedle nějaký pokoj, tady takový normální. Ten bych možná typla, že by mohl patřit Mirabel. No a Mirabel teda na rozdíl od Izabely má vlastní koupelnu. Takže Mirabel to vlastně v Simíkách vyhrála. Tady nějaký úplně malý pokojíček, já si ani nepamatuju všechny ty členy rodiny. Který vede ale takhle k ohni a nahoru. To bude určitě Bruno. To vede hodně nahoru. No tak to si necháme jako překvapení. Další pokojíček červený. Schválně mi třeba napište, či si myslíte, že ty pokoje jsou, protože já všechny nepoznám. Další skrytý pokojík, co vede nahoru. No a tady je takový velký zelený, tak ten bude určitě Kamila. A já si myslím, že do toho bychom se mohli podívat. Tohle se neskutečně povedlo. Wow. Takže já si říkám, jestli se mi prostě líp nebude chodit bez Izabely. Protože ona mě občas zlobí. Takže jsem si ten pohled přepla takhle a nevím, který vám vyhovuje nejvíc. Nevím už, jak přesně jsem ukazovala bradavice. Vidíme kočičku a díru do Izabely na krku. Ten strom jde vidět i z horního patra, to je prostě neskutečný. Tady můžete takhle koukat na všechny ty světýlka na Izabelu. Má Kamilo naskládané nějaké oblečení. A takhle postel. Za mě by tam klidně mohlo mít víc nějakých těch zvířátek, ale je to prostě úplně fascinující, nemám pro to lepší slovo. Má tu škrabadlo pro kočičku, tak asi Kamilo bude mít kočku, bych si typla. Tak tady teď koukám do dalšího takového neurčitého barevného pokojíku, který je úplně malinký a nikam nahoru nevede. Nějaký červený, zajímalo by mě, jak třeba bude vypadat pokoj Luizy, tam bych úplně čekala nějaký běžící pás. Tohle by mohla být Luiza, tady je, no jasně, tohle je Luizin pokoj, tady jsou cvičební stroje a dokonce dveře na terasu. Takže Luiza má vlastní terasu, ta se nemá špatně. A Mirabelin pokoj by vlastně mohl být jakýkoliv, tady je jich spousta. No ale já se kouknu do toho pokoje, který patří přímo Izabele, projdem si to s ní. A potom ji rovnou vyšlu tady do tajemného pokojíčku Bruna. Já už vůbec nevím, kudy se do něj šlo, ale ona si nějak poradí, když jí tam ten příkaz dám. Takže teď opouštíme pokoj Kamila. Naposled se tady pokocháme touhletou dokonalostí. Tady je akvárko, tak to je dobrý detail. No a vyrážíme do pokoje Izabely teda. Přiznám se, že takhle zvenku se tu vůbec neorientuju. No a jsme tady. Tady má Izabela svůj pokoj. Nádhernou postel. Mě skoro láká si v tomhle domě zahrát nějakou gameplay. No a tady už lezeme po žebříku, pro boha, jí na chvíli zmizela hlava. Tenhle ten díl se mění v docela šílenou tragédii. Fakt tomu nerozumím. No a tady má nějaké své věci na zahradničení. Ale dlouho jí to tam nebavilo a už se žene dolů, protože jde prozkoumat bydliště Bruna a to mě hodně zajímá, co najde. A teď mě napadá, že to přerušu. My jsme si vlastně o tomhle domečku mohli něco přečíst, ale dívám se, že tvůrkyně tu nenechala žádný bližší popis. No dobře, zpátky do hry. Já myslím, že už se dostáváme do Brunovy jeskyně, nebo jak to nazvat. Nějaký oheň, vypadá to fakt strašidelně. Dokonce tady vidíte ty praskající zdi, jak praskali v Encantu. No a jdeme zdolat věž. Máme nějaký detail světla, zvláštní okno. No a další ohromné schodiště, úplně jako když Mirabel tuhle věž dobývala. Možná jsem se mohla teda poslat spíše Mirabel, ale to nevadí. Že tady teda máme Izabelu, jak stojí v Brunově pokoji. Ale v Brunově pokoji toho vlastně tolik vidění není. Tady si může hrát s ohněm. Zajímalo by mě, co je v té truhle. Aha, nějaký diamant, nic. Vůbec nic tam není. A nevím ani, co je tohle. Teda jako nevím, co je tohle v Simíkách, ale ty... Wow, já jsem si až teď uvědomila ten detail a to je prostě boží. A my se můžeme ptát i na budoucnost. Tady je věštící kostka. No tak to je uchvatný. Tohle mě fakt dostalo a
Neskutečný detail, neskutečný. Takhle teda vypadá ta cesta, tady stojíme nahoře. Tady je mezifáze jedno schodiště, takhle zavřu ten inventář, ať nás tu neruší. Tahle zeď vypadá taky úplně brutálně, ani nevím, že tohle jde v simících postavit. No až tady se dostaneme zpátky do... Aha, Bruno nemá postel, Bruno má jenom tu věž, dobře, nebo ne, má postel, kecám. Tady ten pedí kousíček je fakt Bruna. No a když už jsme teda nakousli ten výlet nahoru, tak já se rovnou kouknu do patra. A v patře vidíme, že tady má teda bydlení jenom Izabela, Bruno, a dále je tu nějaký asi chlapecký pokoj, který nevím vůbec, komu náleží. To by skoro typla na rodiče. No a dál tu pokračuje bydlení Kamila a to je vlastně všechno. No nahoře už je teda jenom Brunova věž. Fajn, kam byste se ještě chtěli podívat? Já myslím, že to horní patro jsme prošli detailně. Tady to spodní relativně taky. Já vím, že se v tom pohybuju tak trošku chaoticky, v tom se totiž moc systém najít nedá, ale je to fakt neskutečný, co někdo dokáže postavit. Mě by třeba zajímalo, tady to vypadá tak na barvy Dolores, ale jak poznáme, čí pokoj je čí? A takhle tady vypadá ten prostor na schody a znovu jsme dole. Tady máme takhle prostor pro malbu a piano. Piano to v Encantu hrálo taky důležitou roli, tady je dokonce k němu i kytara. A další posezení, a teda oheň, co nás hned na začátku zradil. No tady dole je další taková zvláštní ložnice, ale já si vůbec nevybavu, že by někdo bydlel dole. Dokonce s pavučinou. Takže já ještě nechám Izabelu tady prohlídnout si... Izabelo, co to děláš? Koukej se převlíc, oni se mi furt převlíkají do něčeho, co nechci, aby nosili. Hrozný holky, hrozný. Tak jí dám třeba party outfit, třeba se její party Izabela bude líbit víc. O tomhle taky víc najdete ve tvorbě Izabely. A nechám ji ještě porozhlídnout se v okolí domu zvenčí. Aha, my tady volíme nějaké druhé schody. Bruno tam má dobrý prolízačky v tom pokoji. A tohle si myslím, že je reálný jak z filmu. Izabelo, změň si svůj outfit, co mi to děláš? Není mi souzeno tenhle gameplay odehrát nějak normálně. Škoda, že ty dveře nejsou nějak rozeznatelné. No, už pomalu se přiznávám v tomhle videu, ztrácím se co v tom, co říkat, normálně mi slova nechybí. Ale tohle mě fakt uchvátilo, nevím kam koukat dřív. Doufám, že si stavbu podrobněji zvládnete prohlídnout sami. A třeba si díky mě a tomuhle doporučení užijete nějaký vlastní super gameplay. Ještě nechám se takhle projít kolem domu. Ať si to pořádně užijeme. Líbí se mi i tady to okolí skal, fakt to místo, kde bydlíme, je úplně skvělý. Nevzpomínám si, že by teda v Encantu bylo seno, ale dobře, to tomu odpustíme. Na takhle vidíme náš domeček teda z dálky, dokonce včetně dýmu z komínu. A Izabela běží za nějakou palmou, protože ona je vlastně ta zahradnice, takže se asi rozhodla starat o květiny, bych to tak typla. Ano, Izabela dělá, co jí je typické a pěstuje tady nějakou květinu. Respektive si s ní povídá. No já vím, že tohle video bylo takové kratší, ale chtěla jsem tu stavbu projít, ukázat vám ji, protože já jsem z ní fakt unešená. Nevím úplně, jak bych ji zařadila do gameplaye, protože nechystám se teď rozehrát novou sérii, mám jich rozehraných nad hlavu, všichni to známe. Furt se mě někdo ptáte na série, tahle bude. Všechny budou, jen se v tom musím nějak vyznat. Takže to teď nepřipadá v úvahu rozehrávat něco nového, ale stejně jsem se sem chtěla podívat. Teď já doufám, že se vám video aspoň trochu líbilo, že jsem vás třeba inspirovala ke stažení nové stavby, že jsem to neprocházela úplně chaoticky, že jste si z toho něco vzali. No a já se na vás budu moc těšit u dalšího videa, kde už trošku od Encanta odbočíme, protože jsme si s ním teď hráli poměrně dlouho. Mějte krásný zbytek dne a já se na vás budu těšit příště. Ahoj!